Dvojka naše, pojď. Ještě možná mám. Pěkný šary, nádhera. Pěkně připravený, nejve. Rádi, pojďme si troječku. Trojka za náma. No už jedem, náš balón tohle, pojďte. Pojď, jedem už, nevadí, pojďte, makáme. Pojď, rovnáme na trojky. Má čistý svědomí. Makej, super! Pěkně, Kubo, pěkně na kád. Pojď, čapem. Pojď, lovce! Znovu do něj brání, znovu do něj. Furt do něj. Na slabinu to hrajem. Dobře, Dave! Pěkný servis, pojď do něj. Pojďme pěkně, pojď si to připravit. Nevadí, nevadí hoši, jedem, pojďte. Pojďte už jedem, srovnáme si, pojďte. Trpě lidé hraje. Já si dám. Tak pojďme, pojďme to! Nemá ještě jedna. Myslím, někdo nebral.
tam dal ten buben. On to tady zmůří. Tomiku! Tome, kousí! Vemeš mi desítku? Jo, děkuju. Tady mi napravo máš pár. Už jedem, jedem kučerka, makáme. Hoď! Super makáš, to je ono! Jak je to vybil? Daj! To je ono, pomůžou! To je on, to je on! Nevadí, nevadí uši! Pojďte, pojďte, toho jede uši! Kučerka! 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 Nádherně ohraný! Pojďte, jde, čape! Nevadí, hoši, nevadí! Pojďte, jde! Máme nabito, pojďte, zavíráme! Pojďte, hoši, pojďte, konec! Ne, já to vidím, nech toho! Desítka je těžká! Lepej to, nazdár! Jo! Pár balony. To je ono! Těžku těžka nemůže, odpolat nám pomůže. Těžku těžka nemůže, odpolat nám pomůže.
Pojuši, zrovnáme! Dnesku čapka nemůže, to Polák nám pomůže! Dnesku čapka nemůže, to Polák nám pomůže! Ano! Čepice, je ono! Makej! Upr! Pol, čapem, čapem! Čapem, čapem! Nevadí, pojď! Šestka naše! Uteče! Nevadí!
Kučerka! Kučerka! To je ono! Pomůže! Nevadí, pojď, dáme si svůj bol. Osmička naše, pojď. Pojďte Kučerka, makáme! Pomůže! Nepřítá! Dobře, dejme! Pojďte! Body! Jede, makáme uši, makáme! Super, pojď, body! Další, čapem to a zavřem! Si dám legraci. Hezkej serv! Tak by to vzal Kuba, to je jedno. Jak vypadá? Jo!